Dnešní video udělám čistě z toho, že jsem, kamo, vytočen, že někdo takový existuje. Prosím vás, fakt jakože se hodně snažím vyhýbat politickému kontentu, přestože já jsem kapitalista, pravičák, podobně, ale snažím se vyhýbat jakémukoliv tady rozdělování lidí, protože, jakoby, hele, díváme se na hloupé lidi, a mně jedno, jestli vy jste levičáci, pravičáci, je mi to úplně jedno, dokud si kupujete teda merch, hater, vtf, že? Každopádně podívejme se tady na Tima, což je tady chlapec vpravo, neboli debatní deník, debata s queer anarchistkou, ona, oni, takže tato osoba, která se identifikuje jako ona, oni, tak je levicový anarchista. To už je dobrý začátek, ale důvod, proč tohle to točím, tak je to. Tady vidíte, že jsme v pasáži násilné demonstrace. To, co tady ten člověk říká, mě absolutně vytáčí. Teda je v pořádku, jako prostě v rámci nějaký demonstrace nebo nějaký změny společnosti třeba někomu zapálit auto? Kdokoliv, kdo odpoví jinak než ne, tak by měl projít hodně velkým výzkumem u psychologa a psychiatra a u všech. Je v rámci demonstrace v pohodě někomu zapalit auto? Poslouchejte odpověď. A ne, tohle nejsem já, prosím vás, než nějaké chytráci to začnu psát. Děkuji. Jo. Chápeš? Zapalit někomu auto v rámci demonstrace, úplně v pohodě, však co, moje auto to není. To je zvláštní, kamo, levicové smyšlení, anarchistické. Levicovo-anarchistické. To je fakt zvláštní. Co když to je nějaký dělník, kamo, co dělá 12 hodin denně tyhle v dole? Záleží, že jo, na kontextu. Nezáleží na kontextu, pokud někomu zapalíš auto, tam nezáleží na kontextu absolutně. Ok. Co je ten jakoby princip, podle kterého posuzuješ, jestli je nebo není v pořádku zapalit někomu auto? Podle mě tam neexistuje nějaký jako jednotná metoda, jako kalkulač. O čem to mluví? Jaká jednotná metoda? Neníč cizí majetek úmyslně, hotovo, vyřešeno. Samozřejmě, pokud někomu naboráš auto, tak bys neměl jít sedět ty vole na 10 let, ale pokud úmyslně někomu zapalíš auto v rámci demonstrace, kterou děláš, předpokládám, že nelegálně, nebo klidně ta demonstrace může být legální. Jelikož se tady bavíme o násilných demonstracích, ty asi úplně legální nejsou. Nezapalují lidem věci, neníč lidem věci úmyslně. Co je za problém? Ta dnešní generace, nezvládám to. Čeká, kam si naklikáš prostě parametry a hodí ti to ano nebo ne? Ale ano, prostě neníč lidem úmyslně věci. Je to prostě další jako hodně nuancovaná věc a to si taky myslím, že věc, ve který se hodně lišíme. Uh-huh. Že jakoby ty... Že jeden nechce ničit cizí majetek a ten druhý neví, co je život. Kam... Já ti říkám, že kdyby tenhle ten typek, ty vole, dělal v práci 15 let, dělal úplně otročinu práci, jak kde byl, vole, byl potom rád, že si koupí novou fábku, novou oktávku, Audinku, cokoliv, a pak zjistil, že mu to nějaký kripl zapálil, jelikož neměl peníze, tak si to nepojistil, nebo cokoliv, takže ty prachy ani neuvidí. Kamaráde, já bych ho chtěl vidět v té pozici, to by asi mluvil jinak. Pokud nejsi levičák ve 20, tak si hloupý, a pokud si levičák ve 40, tak si hloupý. Samozřejmě všechny ty nápady levicové zní strašně krásně, Boris to tady ještě okořenil anarchismem, ale z toho prostě typek musí vyrůst, podle mě. Mimochodem, tenhle ten doslova násilný čin, tak to je hodně zvláštní. To je kamo na diagnózu pomalu. Hodně jedeš na jakoby definice a tak dále a jakoby tu jako exaktní analýzu, ale s tím já mám docela problém, protože si nemyslím... Sibiřan dneska mluví úplně, kámo, hej, Matthias Linhardt, ty kryso, to nejsem já, vole. Že má někdo kuklu, neznamená, že to jsem já. Jasně, pokud uvidíte někoho nádherného, ty vole, charismatického, ale doslova alfa samce, to jsem já. Ale ne každý, kdo má kuklu, jsem já. Myslím, že to dokáže pojmout jakoby svět ve své komplexitě. Že jakoby nějaká definice a matematická analýza, tak je určitě super jako pro nějaký případy. Prostě úplně to obkecává. Ale... Jenom aby neznělo, la, já nevím kam zas, ona, oni. Tak mám mluvit v jakém, no to je jedno, prostě ten člověk, vole, dement. Má jako hodně velký omezení. Jsem se nechal unést, pardon. Není podle mě. Mm-hmm. A teď konkrétněji k tomu... No, prosím. Jakoby násilí vůči majetku, to můžeme nazvat, že... Jo, jakkoliv. Ničení cizího majetku. Škodění ostatním. Jo, tak tam asi záleží hodně na tom... Nezáleží. ...účelu, že... Ne, jaký účel? Nevím, když třeba... Je demonstrace proti prostě objektivnímu policejnímu násilí někde. Dobře, zatím jsem v pohodě. Někdo demonstruje, je to jeho právo. V pohodě, pokud je míru milovný protest, po případě demonstrace, ta asi synonyma, jsem s tím úplně v pohodě, je to vaše právo, dělejte si, co chcete. V moment, co se to zvrhne ale do nějakého jakéhokoliv násilí, ať už říká na majetku nebo na lidech, Braško, já bych zakročil okamžitě poslat na ně zásahov. Tak si myslím, že jako legitimní zapálit to policejní auto. Aha, takže pokud demonstruješ proti násilí policie, tak demonstruj taky násilím.
co tím chceš vyřešit, jak vole, tenhle ten člověk si řekl, kamo, dneska vstanu a tohle to dává smysl. Bojuji proti násilí. Jak budu bojovat? Násilím. Kdo z vás to chce vidět, je to na kanále Debatní deník, a to tu trošku proskipu, protože mě nebaví to U těch Tire Extinguishers mi třeba přijde zajímavý ten příklad toho, kdy on jejich... Tak, na tohleto jsem dělal video, jak už na 30 pro Prahu, co zdokumentoval pan Tuna, tak taky čistě na to, že tady v Brně tak vypouštěli lidi pneumatiky. Tak pojď. Jako cíle. Můj názor je jasný. Tam je klimatická změna, boj proti tomu, aby nebyly sovečka, tak co udělají, že prostě náhodně propichují ty auta? Nevím, jestli propichovali, po mně jenom vypouštěli, že otevřeš ventilek a vypustíš pneumatiku. A nejsem si jistý. A pak si stane, že ráno se probudí matka s dítětem, která potřebuje do nemocnice a má propíchnutý auto a teď prostě to dítě nestihne nebo cokoliv. A nebo teď byl ten pro... Mimochodem, hodně lidí tohle to argumentuje, že tak si máš zavat sanitku, nikdo tohle nedělá. Tak třeba když máš nemocné zvíře, které cokoliv, prostě potřebuješ na veterinu, umírá ti zvíře, hodně lidí bere například psa jako rodinného příslušníka, může mu být 15 let. Doslova, děcko může vyrůstat s tím zvířetem a to zvíře zemře jenom kvůli tomu, že nemohli do nemocnice. Protože to nestihli k veterináři. Proč? Protože jim někdo vypustil pneumatiky. A to s těma sanitkama taky neplatí, že zavoláš si sanitku a ona přijede hned. To takhle nefunguje. Kovali silnice a tam byla prostě těhotná žena a potom nějaká matka měla dítě, který byl nemocný, ale do nemocnice a ty prostě nevíš, komu vlastně jako škodíš. Nemáš ani jak vypočítat tu škodu, ty prostě jenom... Jim je jedno, komu škodí, oni prostě škodí rádi všem. Jako ví, že škodíme za nějakým cílem a vlastně jakoby ten argument, který já tam vnímám, je, že... Jak to popsat? Jako já tam vnímám prostě to, že my si prostě řekneme, že máme nějaký cíl a budeme dělat cokoliv chceme, dokud to neprojde, protože nemáme jasně zadefinovaný to, co vlastně jsou naše limitace. Jo, jo. A to mi přijde hrozně nebezpečný. Jo, jenom jestli můžu. Povídej. No tak pojď, že to bude chytré. Tak interpretuju to, co říkáš, tak je, že jakoby, důsledky tady těch prostě třeba přímých akcí, tak se nedají vypočítat. Tudíž je nedělejme. Ne, ono naopak se to dáš moc dobře vypočítat. Když někomu zapalíš auto, ten člověk je bez auta, poškodil si mu něco, na co předpokládám šetřil, co platil. Co si musíte uvědomit je to, že peníze rovná se čas, protože vy vyměňujete čas plus nějaké úsilí za to, že vyděláte peníze a pak ty peníze vyměníte za to auto. Takže když byste si to přepočítali, průměrná mzda v České republice je 40 hrubého, nevím, kdybyste měli kámo 30 čistého na Škoda Fabia, dejme tomu 500 000, takže si uděláš pěkně 500 děleno 30, to je 16,5 měsíce. Předpokládám, že člověk, který vydělává 30, tak si to nekoupí hned, ale dejme tomu, aby se to dobře počítalo, že to takhle udělá, že má našetřeného půl míče a koupí si to auto. 16,5 krát 160, jelikož 160 hodin měsíčně lidé většinou pracují. Máme prosím vás 2640 hodin, takže teď někdo sebral 2640 hodin života, protože ty si to obětoval, protože si věděl, že si koupíš auto. A ty si byl v pohodě tím, že uděláš tu směnu těch 2500 hodin za to auto. A teď ti to někdo vzal. A ty to třeba nemáš pojištěné, ale je to hloupost nemít to pojištěné. Já to mám pojištěné kamo auto úplně na všechno, co existuje. A co když to někdo nemá? Aha. Můj argument je, že okay. To velmi těžko vypočítává. Jo, okay. A dobře. Proto je důležitý si stanovit jasně, co je náš cíl a který prostředky jsme ochotní ještě připustit. A pokud je to tak, že já prostě jako jsem na demonstraci a tak náhodně se rozhodnu zapálit policejní auto. Jo. Tak jako tak dobře, tak někdo jiný je na demonstraci, tak si řekne, policajti jsou zlí, protože akap. Tak znásilnil policistku. V Sýrii prostě znásilnili ženu, která byla jako v armádě a říkali, jako, že prostě nemá být v armádě a pomáhat Bašar Asadovi. A já jsem se to prostě koukal, já jsem úplně jako, že nechápal, že jako, vám jako tak moc přeplo. Jo, chápu, ale myslím si... Nechápeš, ty podobně nechápeš nic. Že jakoby tady ty věci jako adresuje jako ta... Teda jako... Tak jako další části té anarchické teorie, prostě etika a tak dále, že jo? Etika. Člověk, co řekl, že je v pohodě zapalit policejní auto, pokud protestuješ proti násilným policajtům, tak mluví o etice. Kama, ještě řekni slovo morálka, inteligence a já normálně se neznám. A nějaký jako lidský přístup, protože... Ty to je úplně lidské zapalit auto. Víš co, když prostě... Když zapálíš to auto, tak tím jakoby přímo neubližuješ jako jinému člověku, že jo? Ano, z definice, pokud chceš říct, že... si neublížil tomu člověku fyzicky, ano, ale hodně jsi mu ublížil psychicky a doslova si zničil něco, na co musel pracovat 2500 hodin. V tom příkladu, co jsme si říkali. Zároveň si mohl zamezit, když už jsme se bavili o tom, že když někomu vypustíš pneumatiky, tak nemusí stihnout tohle, to samé, když jakoby někdo zapalí auto, tak úplně nepojedeš do nemocnice, nepojedeš k veterináři. Mě je z toho špatně. Případně, co se týče, že jo, třeba těch tire extinguishers, tak tam je
tam mi to připadá taky docela jako jasný, proti čemu to je a ten účel. A ten účel je, že jo, za prvý jakoby upozornit prostě na problém SUVček ve městě. Tím lidem nedocházíš v moment, co tohle uděláš, tak ty, aby si něco prosadil, aby si zařídil nějakou změnu, když teda se nebudeme bavit, vole, o tom, že svrhneš vládu násilně a podobně, tak potřebuješ si získat přízeň lidí. Vážně si myslíš, že získáš přízeň lidí tím, že zapálíš auto, anebo tím, že vypustíš někomu pneumatiky. V tomhle tomu jsem nepochopil absolutně to vypuštění pneumatik. Jste všichni tak extrémně hloupí, že vám tohle to nedochází. Ano, hodně lidí se o tom baví. Dobře, ale k čemu vám to je, když s váma nesouhlasí? A naopak jste si ještě více znepřátelili lidi, co byli znám lidi, co měli neutrální postoj ekologii ke všemu. A potom, co viděli tohleto, tak začali hejtit všechno. Všechny tyhle ty aktivisty. Takže nepomáháte si. A absolutně to neplní ten účel. Plní to ten účel, že o tom více lidí ví, ale absolutně vám to je k ničemu, když vás nepodpoří. A nebo nezačnou jednat, aby vás podpoří. Kámo, dávám tomu minutu ještě. Který mají prostě úplně strašně moc negativních dopadů na jako prostě životy lidí v tom městě, prostě kromě těch jako pár řidičů. A zároveň Pár řidičů. V Praze je pár řidičů, v Brně je pár řidičů, ano. Jajajajajajaj. Dobrý, hej. Pohodě. A to jako další podstatná věc je, že to nějakým způsobem spochybňuje společenský konsenzus a jakoby narušuje to ten jako business as usual, že? Uh-huh. A to mi připadá hodně podstatný. A to vysvětluje, proč jakoby přímá akce ano. Uh-huh. Chci znát odpověď, protože doufám, že jsem to pochopil správně. Přímá akce ano a všechno, co říkal předtím. Takže pokud já chci rozšířit vědomí o tom, že levicoví anarchisté jsou nebezpeční a jejich ideologie je nebezpečná a třeba tě otrávím nebo cokoliv, prostě ublížím ti do té míry, že zesneš, tak je to v pohodě, protože to je přímá akce a protože sice to je negativní, je to něco špatného, ale aspoň jsem dal vědět o tom problému a lidi se o tom baví. Možná to je špatný příklad, dejte mi vědět. Je v podstatě řekl, že se neřídí logikou, ale emocema. Strašně často lidi, kteří apelují na logiku, tak naopak používají emoční nátlak. Tím to taky párkrát udělal. Škodění ostatním pro nějakou společenskou změnu je OK, protože jim vlastně neškodím přímo. Nedokážu odsoudit ničení soukromé majetku, protože vše přece kryjí pojišťovny. Hodně velké natažení ode mě, takže pokud jsi pojištěný na životě a já tě potom, tak je to v pohodě, protože jsi byl pojištěný. Já jsem neviděl celý ten podcast, sorry, já to nezvládnu, moje psychika to nená. Protože tohle je moc extrémní na mě. Kreslí tu čáru, jestli v pohodě škodit lidem, anebo není, ale majetku ano, anebo částečně škodí lidem. Já opravdu nechápu, kde tohle dělá, protože kde dává tu čáru, protože on si nemusí uvědomit, že když zničíš to auto, tak můžeš přímo ublížit i těm lidem fyzicky. Mě zajímá, jestli typek někdy viděl třeba auto, které vybouchlo. Víš, na jakém principu fungují granáty třeba, že se to roztříští a to. Tak a jděte mi vědět, co se to myslíte. Sorry, že tady je něco politického, přestože jsem se snažil, aby to nebylo politické, protože jakoby zapalování aut, podle mě jakoby každý rozumný člověk si řekne, že je špatné. No, očividně ne, ale ona, ta osoba asi není rozumná. Kdo z vás je ještě pravičák, kamo, můžete mě podpořit, kupte si merch, pošlete mi prachy. Já přijímám všechno, já jsem kapitalista, kamo. Doslova mi pošlete, kamo, chleba, já budu rád. Takže tak, mějte se krásně a čau.